Ten starý, který aktuálně hasiči používají, je ve špatném technickém stavu. Nový vůz bude vybaven nádržemi na vodu a pěnidlo, výkonným čerpadlem a vybavením pro zásahy u mimořádných situací. Rada města na něj v těchto dnech vypsala veřejné zakázky. Pokud půjde vše bez problémů, měla by stát cisterna za bezmála 7 milionů korun v garáži malšovických hasičů začátkem nového roku. Mohu prozradit, že v podstatě tutéž automobilovou stříkačku dostali plačičtí hasiči, kteří jsou v podstatě dostupné vzdálenosti dálnici D11 a k těm zásahům se předpokládá, že budou výjíždět častěji. A v letošním roce jsme rovněž za necelé 2 miliony korun vybavili plácky a svinary, tedy družstva dobrovolných hasičů, technickými vozy, kterými se družstva připravují k zásahům nebo k technickým zásahům.